přišel jsem si pro tebe. Vítězně řem. Mě to říká Onistia. Vítězně řem. Ivane. Oh no. Máme vážný problém, Frodo Pindíku. Svolej Saláma a sejdeme se u ohniště. Přátelé, kamarádi, můj věrný oš Ivan byl unesen. Co budeme dělat? Uklidněme se, přátelé. Ivana unesl bílý čaroděj Lady Man z polorozpadlého zámku. Musíme ho osvobodit. Tak vyražme. Bohužel, já s vámi nemůžu. Proč? Mám jednu ruku dlouhou. Všechno potřebné máme? Máme. Kdo to je? Já nevím. Kdo jsi? Já jsem Gusta, strážce prstenů. Hele, a tyhle kšiltovku nosíš i v zimě? Problém. No docela jo, vůbec se ti nehodí k tomu trikotu. To vám nedaruju. Dovolte, abych se představil. Jsem Paragon, syn krále Bullshita. A já jsem Salám. Děší mě, Saláme. Je tak. A toto je můj věrný přítel Puclelas. Frodo Pindí, těší mě. A co tu pohledáváte, vzácní cizinci? Náhodou se k nám doneslo, že bujný os Ivan byl unešen bílým čarodějem. Tak jsme se ho vydali hledat. No, my taky. Vážně? A neznáte Kšandalfa? Jo! No tak my jdeme s váma, ty vole! To je můj pracík! Můj pracík! Můj pracík! Můj pracík! Hej, Vatsone! Kdo jste? To máš dobrý! Máš jedno! To máš blbý! Okej! Nechcete jít s náma? Co jen posily? No, jdeme zakránit takový a... koně? S rohem? No, uvidíte, pojďte s náma. No. Ivana nikdy nedostanete. Šmejdi. Pomocka! Bojový plán. Já a Puclelas se půjdeme pomstit Lady Manovi a vy musíte zachránit Ivana. Je to jasný všem? Jasný. Potom se tady všichni my sejdeme, jo? Jo. Dobře. Zakřenávka! Přišli jsme se vyřídit své účty. A vyřídíme je jako chlapy. Formou bitvy. Formou betlu. Tož to dobrá. A formou demokracie začnu jako první. Ach ty Váňo, Ivane, jen se podívej na mě! Dobrý lobo, dobrý strejdo. Ivan! Zabavíme, my ho zabavíme, Andrý. Běžte! Hej, co tam děláte? Se nesmíte! Pojďte, nesmíte, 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 nesmíte,